Čauvez lidi, zdravím vás tady z Olomouce z Nutrend Worldu, kam jsme jeli přes celou republiku. Je to tady obrovský komplex, neskutečně se těším, až se podíváme dovnitř. A ty by si mohl říct, co nás teda tady čeká? Ale slyšeli jsme, že tady je takový malý fitečko prej, 1500 metrů čtvereční rozloha. To nikdy tak uvidíme, ale je tady wellness, restaurace, kde si můžeme dát vlastně jídlo. Pak, ale je to tady fakt spousty, sám nevím, jako kam se podíváme. Uvidíme, ukážeme vám to, co půjde, tak to prostě natočíme, abyste viděli, třeba když, jestli plánujete sem jet na nějaký hezký víkend nebo něco, takže tak, no. No za mě už to vypadá zvenku na jedničku, je to obrovský. Je to mega obří. Takže jako hlavně vám ukážeme i pokoj, vlastně jsme tady ubytovaný, užijeme si spíme, takovou takže malou dovolenou, zároveň zacvičíme, zamakáme a všechno pro vás natočíme. A pak vlastně ke konci zhodnotíme. Tak jdem na to. Tak jo, tak jdem. Tohle je náš bývák, dámy a pánové. Je to fakt nádherný pokojček. Co na to říkáš? Ale mně se to líbí moc. A teď vlastně, proč jsme tady v těch šupanech, viď? No vlastně. Jdeme do sauny, koukneme, co tam je. A těšíš se, nebo ne? Já se těším hodně, protože vlastně jak byla ta korona a všechny sauny byly uzavřený, tak po dlouhé době jakoby zajdu do sauny, koukneme vůbec, co nás tam čeká. Vlastně předtím jsme dali véču, byla to rychlovka, ani jsme to netočili. Vezmeme nás snad zítra na snídaně nebo na oběd, pokud se to podaří. A trošku nám vyhládlo, tak jsme se najedli, dali malý pivo za odměnu, že jsme to zvládli, tu dalekou cestu. A teď vás teda vezmeme do toho wellnesska, tak se s náma pojďte podívat, asi, jak to tam vypadá, ne? Hlavně nezapomenout kartičku od pokoje a jdeme. Protože pak by se sem nedostal, víc zpátky. Jo, tak to je moc dobrý, kamarád. Tak jo, jdeme na to. Se těším, tyve. Zdravíme vás lidi, odchytli jsme tady Honzu Poláška, čauvez. Ahoj, čau, děkuju. A zeptáme se ho tady na všechny různé komnaty tajemné, které se tady nachází. Jestli nám třeba ještě řekneš něco k těm začátkům tadyhle z toho vlastně Nutrend Worldu, ty jsi vlastně tady od začátku. Je to tak, jsem tady od začátku, vlastně vedle máme vlastně firmu, po firmě přišla tady hezká červená budova a teď vlastně přišel tady ten velký komplex. Bylo to otevřeno od září, takže teďka už to bude druhým rokem vlastně otevřeno a jak říkáš, jsem tady vlastně od začátku a pořád se tady vymýšlí, buduje taková záliba tady, takže pořád to se snažíme posunout dál a dál a dál. Úplně jsem zapomněl zmínit, že vlastně ty jsi osobní trenér tady, závodíš i v Men's Physique, ano. K tomu se vlastně taky dostaneme a teď přejdeme k tomu obrovskému fitku. Já si myslím, že to je jedno z největších tady v České republice, nevím, jestli je větší, možná, že jo, ale nevím o tom, myslím teda. Si, že ano. Procházeli jsme si to, je to neuvěřitelný, 3 patra. Jak vlastně je to tady rozložený, nebo pro lidi, kteří vlastně vůbec tady nebyli, samozřejmě něco uvidí ze záběru, jak bys je sem do toho fitka pozval? Celá ta budova je vlastně situována zhruba na 4 patra. Dole, když vzpomenu restauraci, tak dole máme restauraci. A první patro, vlastně kde je recepce, tak tam máme kardiozónu, multifunkční zónu. Společně ještě tam máme vlastně měření inbody a cvičení EMS. Taky možná potom můžeme lehce rozvíst. A v druhém patře je klasicky fitko, stroje, jednoručky, to, co
je mi vlastní a tady vlastně v třetím patře, co sedíme, tak kolem nás je vlastně kongres a vlastně vedle kongresu je ještě sál na jogu, pilates a takže tři patra zhruba 1500 metrů čtverečních. Brutál, brutál. Vlastně je tady i wellnessko, restaurace, je tady kamenej obchod. Chodíš vůbec domů nebo tady jako přijedeš s baťuškem na měsíc? A... Nechci ty hodiny spočítat, protože si myslím, že víc času trávím tady, ale zase to je jako příjemně strávený čas. Jako, kdybych opravdu nechtěl, tak bych byl častěji doma, ale teď jsem častěji tady. Ale je něco, sám jsem si toho nevšiml, co třeba tady chybí, jo, ve fitku, ty se sám v tom pohybuješ, jsi závodník, co ti třeba chybí, nebo co časem třeba chcete sem... To fitko jako takové je situovaný strašně hezký, není to rozházený, nemusíte z určitých partí chodit přes různý chodbičky zprava doleva, přesně tak. Trošku jediná věc, která tady chybí, tak je trošku jako pirátská nějaká platforma nebo na mrtvý tahy, protože ty vibrace se nesou tou budovou, takže tohle je myslím taková jedna jediná věc, co tady tak trošku chybí, ale jinak bych tomu asi nevytkl nic. Mám problém s tím, že když jdu cvičit jinam, tak si úplně tak extra nezacvičím, protože tady je opravdu jako všechno. Vy vlastně máte i řadu těch ambasádorů, jezdí sem k vám, viděl jsem tam dole podepsanou bednu od Jardy Jágra, na kterou si myslím, že by každý chtěl skákat. Je to tak, jestli tady spousta ambasádorů, jakoby jak lidi z týmu nebo z crew, je to rozděleno, je toho tady víc a vždycky je tady nějaká známá osobnost, probíhá tady focení, proto to fitko bylo situované, že tady jsou focení, určitě marketingové věci se tady dělají, takže ty lidi jsou na to tady zvyklí, takže vždycky tady, když přijdete, tak potkáte někoho známého, Simonu Krajinovou například, Jardu Jágra, takže je to fajn se s těma lidma Vaška Nojda potkat a povykládat si s ním. A plánujete tady do budoucna nějaký jako eventy touhle formou nebo vzdělávací akce, nebo je tady něco takového, co se dělá? Tak, sám za sebe nedokážu říct, to je spíš dotaz na marketing a na tu vedlejší budovu, kam já moc nepáchnu, kromě nějakého focení. Takže nedokážu říct, ale jak říkám, pořád se to posouvá, pořád se něco buduje, takže do budoucna určitě, když přijde nějaký podnět, tak jsme schopni to probrat. A... My jsme vlastně mluvili i s manažerem, že je to tak dobře propojený, že i vlastně lidi, kteří jsou ve fitness odvětví, že se můžou zajít i dolů a správně jakoby pro ten jejich styl se najíst. Jako, jak vnímáš tohle jako propojení? Že ne, to je fakt to, jako zdraví? Myslím si, že to málo kde to je, že tady máme, jak tady ve fitku, máme vitrínu, kde máme vlastně jakoby fitness jídlo od kuskusu po kuřecí, po různý tortily i vlastně sladký dezerty máme dělaný formou nějakého vyváženého stravování. A i v té restauraci, když přijdete, tak vždycky je tam na meníčko nějaký plátek, nějaká brokolice, takový to klasický fitness jídlo, takže myslím si, že když sem člověk přijde, tak tady je opravdu jakoby všechno. Takže mě jako tady... na začátek uchvátila ta obrovská budova, když jsme sem přijeli. Asi by si možná mohl zmínit, kde se nacházíme, je to trošku na kraji města. Je to na kraji města, je to vlastně Olomouc, část Chválkovice. Takže je to zastrčený, je to v areálu, takže když vedete do toho areálu, nebojte se, protože ujedete 100 metrů, najednou na vás vykoukne ten komplex a jste opravdu tady a máme za sebou výhled na kopeček, takže když tady svítí, dneska zrovna se to sešlo, že je zamračeno, tak je tady krásný výhled, takže směr Chválkovice. My musíme říct, že jsme sem vlastně ten déšť přivezli, protože tady v Olomouci je furt hezky, ne? Tady máme vyprahlo. Tady je tak v Chorvatsku, kolikrát mám problém se psem, aby se vyčulil na trávu, protože tady se všude práší, takže hledáme nějaký mokré místo, kde je nějaká tráva. No. Vy vlastně máte výhodu toho, že vlastně tam se to vyrábí, ty doplňky, a rovnou to tady máte. Jak vidí i třeba lidi to spojení, nebo jako i třeba cenová relace není tak vysoká jako jinde, že si tady prostě můžou dát od A do Z jako všechny vaše suplementy? A je to super hlavně v tom, že se ty produkty tady rychle točí, takže to, co se vyrobí, tak je tady do týdne, spotřebuje se, takže to je ještě horký, to je čerstvý ještě, jo, takže tady v tomhle je to opravdu velký přínos a je dobrý, že je dole i ten obchůdek, kde vlastně člověk, jsme tady schopni jako trenéři doporučit, co, jak by bylo potřeba, jsme schopni tam i s těma lidma zajít, i když tam je školený personál a jim konkrétně poradit, když je třeba máme nějaký osobní trénink, dlouhodobou spolupráci. Je třeba super to, že mě zaujalo, to taky v MocFitek není, že vy vlastně jste tady a jakoby volně přístupný, že ty lidi, když si chtějí zacvičit, tak vás můžou oslovit, vy jim pomůžete, můžete s nima otrénovat trénink.
Je tomu tak. Chtěl bych i ty lidi trošku vybídnout jakoby, k tomu, aby se nebáli nás oslovit. Jsme označení vždycky jako trenéři a jsme tady od toho, když nebudete vědět, co na stroji dělat a tak podobně, tak jsme schopni vám poradit. Nikde jinde to není ve fitkách, že bychom tady byli vlastně po celou tu směnu od 6 do 10 a jsme tady pro vás. Takže když budete potřebovat poradit, samozřejmě se vám nemůžeme trávit celý den, ale když budete potřebovat jednotlivý cvik, ukážeme techniku, poradíme co a jak nastavení toho stroje. A navíc jsou tam QR kódy, takže každý dneska má telefon v ruce, takže je tam i na naskenování QR kód a chodí vás rovnou na YouTube, kde vidíte co a jak. Takže ani vlastně začátečník se sem nemusí bát přijet, zacvičit. Vůbec ne, vždycky jsme tady volní a jsme tady vlastně pro ty lidi, takže... Když by si chtěl dát někdo skupinovou lekci, máte tady něco takového? Máme tady skupinové lekce, jak jsem už zmínil, v sálu Pilates, různé typy jógy, byla tady Krav Maga, sebeobrana a oblíbený, co tady máme, tak jsou kruhové tréninky, jsou takový funkční bosu, kettlebelly a tak podobně, což vedeme my, takže každý den, kolikrát i dvakrát denně ty kruhové tréninky tady máme a je to přes ten náš rezervační systém, nebo se můžou dotázat na telefonním čísle, takže... Já jsem asi nikdy nenašel, jak je celý tenhle ten areál velký. Víš to, jak je jako rozlohou? Nedokážu říct, já jsem se díval, přiznám se, na Google a tam ještě jsem neviděl snímek přímo jako letecký, takže nedokážu říct, ale je to obrovský. Já jsem měl tu možnost, když byla ta pandemie, zavítat i do výroby, takže ty produkty všechno znám úplně až úplně o to, jak se to vyrábí a tam jsem se ztratil první den a ještě se náma zasekl výtah, takže... A to bys nám možná mohl trošku přiblížit, protože my se vlastně dneska nedostaneme do výroby, samozřejmě někdy bychom to chtěli i s klukama domluvit, protože je to zase zajímavý, jak to tam vypadá, je to v laboratoři nebo... Jak to ne, tam je jezdí to, ty pixely? Je to strašně, je to obrovský, hlavně ty skladové místa, co tam jsou, tak to je neskutečné. No to nevypadá z toho venku, když člověk jede, ale vevnitř je to neskutečný. A tam jsou samý mašiny, jo, co dělají lidi. Ano, přesně tak. A je to obrovský a hlavně jsou tam strašně fajn lidi. Byli jsme překvapení, že jako opravdu s nadsázkou řeknu, že taková jako fakt hodně velká rodina, ale že se tam sobě ty lidi chovají strašně hezky, jo, a asi se to možná potom odrází na té spolupráci, že není problém. Je to obrovský. Je to jako ne to nepopsatelný, no. Tak pokud vás to lidi zajímá, tak nám to napište do komentů a my budeme dělat všechno pro to, aby jsme se tam třeba příště dostali. Jo, určitě. A teď, když to vezmeme k tobě jako z role závodníka, kam se chystáš, jaký třeba závod máš za sebou nebo taky nějaký velký úspěch? Tak, který ty považuješ? U těch úspěchů to bude horší. Žádný úspěch jsem extra jakoby neměl a nepovažuji sám za sebe, že by nějaký byl. Vlastně už před 4. rokem teďka závodím v kategorii, jak zmínil, men's physique. Byly tam kondičky, 3. místo, pak tam byly pohárovky, to zase bylo v nějaké top 5 a teďka vlastně 2019 jsem byl na Pepovi, tam jsem byl vlastně v top 5. A nějaký závod Čelákovice, všechno bylo jakoby ve finále, takže takový ten standard si držím a do budoucna chtěl bych příští rok do jiné asociace, ne pod IVBčko, ale pod VFFko a tam bych chtěl trošku někam už ještě výš, protože... Chtěl bych si podívat, že... za hranice někam na závody? Určitě, máme tam namyšlenou tu Anglii, tam by to možná bylo fajn a případně, když nebude Anglie, tak ještě někam a spojit to s nějakou dovolenou, když už do toho člověk to uslídává, tak aspoň budou dobrý fotky z ty dovolený, že jo? Přesně tak, no. No, takže to je takové krátce vlastně asi. Hele, a když to vemem, ty jsi říkal, že v podstatě tady se nedají spočítat tvoje hodiny za ten týden. Jak často tady vlastně seš za ten týden? Tam je vlastně to, že my klasicky jsme tady 8 hodin, to je taková ta naše klasika, ale do toho máme ještě osobní tréninky, mimo to všechno, na co tady jsme. Takže jenom tak zmíním, vlastně měříme tady inbodyčku, máme tady EMS cvičení pomocí elektroniky, radíme vlastně lidem co a jak a mimo to ještě máme osobní tréninky. Takže já v 6 přijdu, končím o 2:30, udělám 3-4 tréninky, jdu si zacvičit a přijdu v 8 domů. Jo. O víkendech jsme tady taky vlastně skoro 13 hodin, 12-13 hodin denně, takže pořád, dalo by se říct. Ale pořád se mi to nepřejedlo za ty 2 roky, takže pořád tak. Je to fajn. Musíš mít docela benevolentní přítelkyni o tom. Ona tady tráví taky dost času, tak, ona cvičí, takže ona to chápe, jo, ale určitě ten čas si vždycky nandeme nějaký, takže tak to je výhoda, musím. To je výhoda. Jak to máš třeba rozdělený teď, jako tvoje tréninky, jestli jedeš... Někdy dvoufázové nebo před závodama? Před závodama jsou klasicky dvoufázové, radši vždycky přidávám na kardio, než abych ubral na jídle.
vždycky tomu tak je. A teď standardně většinou ten split je 2+1, se cítím dobře, ty dva tréninky jsou, když jsou tvrdý, tak jsou tak akorát, pak si nám volno, ale tím, že kolikrát mám třeba mezi klientama volno, tak je to i 7x týdně, ale pak už je ta únava zná, tak si nám vždycky třeba 1-2 dny pauzu, nic se nestane a zase jako jedu dál. Ale 2+1 je taková ideálka. Hele, a jídlo řešíš tady? Já vidím strašnou výhodu v té restauraci dole a v tom krámku, že když nestíháš, tak si říkáš, ty jo, dojdu dolů, opatroníš, musí něco dobrýho od šéf kuchaře. Já jsem teda tady v tom strašně striktní v těch krabičkách, takže já vždycky mám krabičky u sebe, ale teď o víkendu jsem si zacvičil, dole jsem si dal steak s fazolkama, byl prostě výborný, takže vždycky si ten člověk tady najde něco dobrýho a když ne, tak umícháme na baru, že jo, takže jako rychlovku. My dáme samozřejmě přetréninkáč potom, kdyby si měl lidi sem jakoby pozvat, ať už do hotelu, ať už do fitka, ať si tady užijou prostě wellness víkend. Jaká by tvoje poznámka byla? Pozvánka od člověka, který je tady od začátku. A strašně těžko se to popisuje, protože to člověk musí zažít. Já jsem tady vlastně přes noc jeden den a je to neuvěřitelný, ale Já si říkám, že jeden den prostě nestačí, že opravdu přijet v pátek a odjet v neděli. Vlastně hosti, co jsou ubytovaní, mají fitness zadarmo. Takže projít si tady wellness, restauračku, podívat se do obchůdku, je tady kopeček, je tady zoo, takže takové, půjčujeme tady kola dokonce, zrovna tady. Takže myslím si, že ten víkend strávaný tady je fajn a pro člověka, který se tomu fitness věnuje, tak si opravdu hezky zacvičí a kdo necvičí, tak poradíme. Jo, takže myslím si, že se týká té kvality a toho, jak se tady starají o to, aby tady bylo všechno čistý, tak to není tak jakoby vidět většinou v těch fitkách, je to takový. Ale pořád, na to, že to je 2 roky otevřený, tak pořád mi přijde, že to je opravdu jako strašně zachovalé, kdyby se to otevíralo před chviličkou. Jak nový, my jsme byli včera ve wellnessu. Snažíme se o to tady starat a klade se na to tady velký důraz. No. Jako klobouk dolů, je to fakt neuvěřitelný. Poslední otázka, pokud ty sám něco plánuješ, nebo tady Nutrendworld, pokud můžete prozradit, nebo jestli se lidi na něco můžou těšit, ať už je to nějaká akce, přijede sem nějaký host. A určitě vždycky plánujeme ty naše tour, to teďka jede pořád ohledně tyčinek, projíždíme celou Českou republiku, dokonce pořád se plánuje dopředu, možná se tady bude přistavovat, je tady spoustu plánů, který nemám odsouhlasený, jakoby, a nechci něco předvídat, co třeba nebude, ale těch plánů je tady opravdu hromada, teďka tady bylo focení nebije a pořád tady, vždycky, když sem přijedete, tak tady najdete někoho, Honza Turek sem chodí cvičit, spousta kulturistů, profíků, takže vždycky se tady s někým potkáte, povykládáte a je to tady fajn. No já si myslím, lidi, pokud sem přijedete, tak určitě neuděláte špatně. My děkujeme Honzovi za krátký rozhovor. Jo, já děkuju, že jste mě pozvali určitě. A celému Nutrendworldu tady, protože to je fakt bomba. Jo, děkuji moc. Díky. Děkuji moc.
Tak máme po tréninku a jdem se konečně najíst. No a pak sedneme a zhodnotíme to, jaký to tady bylo celkem. Hlavně trénink zhodnotíme, ale teď taky. Už máme hlad, tak pojďte s náma. Tak jo lidi, jsme skoro u konce, teď přichází na řadu naše zhodnocení. Doufám, že se vám líbil vlastně náš průlet tady Nutrenworldem. My to teď vlastně shrneme našema očima. Radíme první klidně tvůj pohled, co na to říkáš, jakoby takový všeobecný, pak si to vrneme trošku do detailu. Jako ono to bude vypadat, že furt všechno chválíme, jo? Že furt je všechno úžasný. Že to je zaplacený, viď? Ale, no, jasný, ale není ne. To zaplacený. Hele, prostě jsem nadšený, jsem rád, že jsme se sem mohli spolu podívat, že jsme si mohli tady jak super zacvičit, to fitko je obří. Jak jsme říkali už na začátku, 1500 metrů čtverečních, prostě tam si najdeš, fakt každý si tam najde to svoje. Mm-hmm. V dole prostě plác, nějaký to kardio, nahoře stroje, brutálně narváno. A pak tam je i jako prosál, nebo jsou tam sály na ty lekce a takhle, takže každý si fakt přijde na svý. Mm-hmm. A pak si dáš relax, že jo, pak se tady super najíš. Nutrenworld má jako všechno, mohli jste i vidět tvůj rozhovor, že jo. V kongresovce, to byla jedna z více kongresových jako místností, to je brutál. Je to fakt opravdu veliký, protože ty haly mají rozdělený, dá se to třeba pak zbourat a je z toho jedna velká hala. Mně se naopak líbí jakoby to spojení té haly, fitka, restaurace, ubytování, že pro tyhle ty jakoby nějaký eventy je to jak dělaný, ať už ve fitness odvětví nebo jenom pro firmy, takže z tohohle pohledu je to fakt jako skvělý. Když to vememe do fitka, ty si jel nějaký trénink vlastně na hoře. Já jsem si jel nohy, že jo, tak lehce. Zacvičil jsem se tam úplně super, ale normálně jsem tam potkal i stroje, který jsem v životě neviděl, ani jsem sám neviděl, jak jedu. Takže možná to uvidíte, možná to pojedu úplně na prd, nevím. Ale já jsem to sám, zkoušel jsem to tam nějak, jak to bere. Mně se strašně líbil už jenom vlastně i ty šatny, když ty jsme teda nezabírali, to je prostě luxus sám o sobě a ta umělka, to kardio, prostě vybavení na nejvyšší úrovni. Prostě vypadá to Hamry, mašiny, Life Fitness. Prostě vypadá to, jak kdyby to odevřeli včera normálně. Jo, je to skvělý. A jinak to fitko mi přijde takový jako ironmanácký. Víš, jo, jak je tam ta barva. Stylu, červená, takže strange jako stroje, paráda. No. I říkal vlastně ten trenér, říkal, že když se tady sejde fakt jako hodně lidí, že tu mají od každého třeba víc těch variant. Jak už jsme říkali, jo, několik prostě klecí na dřepy, na volnou váhu, tak i vlastně stroje, neuvěřitelný, kolik tady jich mají, takže za mě tohle jako bomba fitko, kde si fakt zacvičí každý. Samozřejmě, jak říkal, nevýhoda třeba pro crossfit, nějaký pro spěrače, ale pokud jste tady, vlastně, tak si zacvičíte i jinak, než jako s podvozama. Nebo musíme brát to, že to je hotelový fitko. Kde máš hotel? Je to Nutrenworld, je to hotel, že jo? Kde máš takovýhle brutální hotelový fitko. Většinou to je nějaký kamrlík, jenom aby si jako mohl držet ve formě, když jsi na dovče. Ale tohle je jako... A co říkáš na ten pokoj? Asi to rozeberem, viď? Jako, jasný, teď bych přišel klidně v pokoji, protože... Paráda, tak se mi líbil jako ten design, to je paráda. Beton, jak je to tam fakt jako... Mně se to zrovna tenhle ten styl líbí, že se mi to zrovna trefilo. Že to je pěkný, no. Jo, jako to, co musím říct, jak já teda zase mě dobře, jako, ale málo, spal bych klidně tyhle díl, ale jelikož jsme tady tlačí jako... Tlačí nás čas, přesně tak. My tady prostě makáme, my neodpočíváme. Takže ono se to nezdá, ale máme zase nadomluvaný nějaký další věci, takže je to fakt jako tip-top, ale za mě pokoj fakt luxusní, jak jsme se bavili, dokážem si to představit, že by prostě sem přijeli fitness páry, prostě úplně přesně, pro ně ideální dovolená. Hele, zajímá vás to cvičení, že jo, tak si uděláš moc hezký výlet do Olomouce, ubytuješ se tady v Nutrenworldu, zacvičíte si spolu, dáš si jídlo, pak nějaký ten wellness večer, přesně parádička. Tak. Vlastně i hotel vlastně tady sám o sobě nabízí spousta toho využití okolo tohohle komplexu, ať už je to tazové, jak si říkal, nějaký procházky a další věci. No a
nedílnou součástí Wellnessko, kde mají vlastně nějaký tři ty jako komplexy nebo tři komnaty tajemný. Komnaty tam. Ne, my jsme byli zrovna v té jakoby menší, ale saunáro, ukazovali nám i tu velkou a vlastně bomba, no, jako všechno nádherný. Tam vypneš úplně. To je jako parádní, no. Ale pak samozřejmě jídlo, že jo. Jsme zacvičili, najedli jsme se, chutnal ti? Ty vole, bomba vlastně. Tady je neskutečný variant, tam, když ti nechutná to, tak si tam nabereš fakt jako... Přesně paráčku. Tak. A i pokud jako nechcete zřešit, tak ty jsi měl třeba nějaký fitness menu. Já jsem si dal fitness menu, tak když už jsme tady, samozřejmě jako je furt nejím, že jo, ale tak abyste to i viděli vy, tak fitness menu, fakt obří porce. A já jsem se teda najedl výborně, mohl bych teda za hodinku ještě znova, jak je takový, jak mi slehlo. Výborný teda, velká porce, úplně si to dokážu představit prostě, že jsem někdo třeba v závěru přípravy zajede, víš, a zaplatí si tady ten týden prostě, o 14 dní, nevím, to už by docela vyšlo peněžně asi víc, ale přijedeš sem a fakt nic jiného neřešíš, než zacvičíš, wellness, že jo, jídlo ti tady navaří přesně, fitness, že ti drží, tam si můžeš, tak si dáš prostě míň brambor, že jo, všechno se tady s nima dá domluvit, jsou super tady zaměstnanci, úplně se k nám chovají vlastně. To jo, no, skvěle, všichni jsou jako vstřícný a jako přátelský, když s čímkoliv potřebujete pomoc, tak vám prostě řeknou co a jak a za mě jako velký palec hore, jak jsi říkal, není to vůbec zaplacený, prostě vyjeli jsme sem, aby jsme zkoukli náš pohled a je vidět, že tu kvalitu to tady prostě má neuvěřitelnou, prostě málo, co se tomu může rovnat. Jako. Možná jsme nezmínili, že my jsme v Nutrend Worldu tady, to už jsme zmínili, ale hned vedle nás je Nutrend. On je to vlastně jeden takový areál. Obří takže... areál, možná uvidíte. A jenom tohle zabere strašný prostor, prostě tady mají přes 24 pokojů, že jo? A tam vedle, tam nám bylo řečeno, že tam vlastně sklady, výroba a kancly a tohle z toho. Takže jako sem lidi, ty zaměstnance prostě potkáte tady na obědě, ty, co vyrábí ty proteináky. Přesně, a no. Ty myslím, že tady bude marketing. Pár lidí, ale restauračka je úplně narvaná. Potom ještě ty si chutnal nějaký protein po tréninku? Jo, to Isovej Pro Zero, je novinka, 90, to mi to moc chutnalo. Co jsme to měli? Čokoláda, brownie, to jsme dali s trenérem na bárku po tréninku. No, mě nevzali do party, takže já jsem od proteinu přišel. To dává jenom fitnessáci, no, prostě. Ne, tak ale to dáme příště. To jsme si pochutnali, no a hned po chvíli na to jídlo, takže jako já jsem toho měl plný kecky. Ale... No. To je všechno, no, asi tak nějak od nás. Já myslím, že jako ještě můj celkový pohled na to je prostě bomba a určitě doporučuji všem, kteří si občas prostě chtějí vzít jestli volno a užít. Jestli pojedete přes Olomouc, tak určitě tady. Jo, přesně tak, tak každý město má něco a prostě Olomouc má tady Nutrend World. Tak jo? Tak jo. Ještě vás teda nakonec vememe vlastně do krámku. No na to jsme zapomněli, že jsme si zapomněli nakoupit. Nakoupíme. Koukneme vlastně, protože tady ještě vlastně Nutrend Shopík, něco vememe na cestu, protože zase na jejich cesta daleká, dlouhá a ne příliš dobrá přes tu naší dálnici. Přesně. No kdybychom tam, hele, naberem si supláček, kdyby náhodou jsme tam tyho skejsli deal. Přesně tak. Mně se na mé odsaď ani nechce, já jsem tady úplně rozsvícený a byl bych tady klidně tyho jako měsíc. Crossfiták, viď jo? Jo, tak jako každý si prostě tady najde. Tak tam asi stačí, viď prostě. A... Nemusíš si stěžovat, že tam nemáš, já nevím, co bys potřeboval. Ale každý si všude někde zacvičí prostě dobře, tak si to upraví podle těch jeho jako podmínek a tréninku. To je prostě už jako jenom možná nějaká zajíčkanost, že prostě každý si někdo něco najde. Místo toho, aby každý využil to, co tam je na maximum. No? Tak jo, jdeme se podívat do toho Shopíku. Jo, jdeme Shopíku a pak se rozloučíme a uvidíte sami, co teď nakoupíme. Že crossfitáci toho moc nepotřebuju, ale vyberu si.
Tak jo, něco jsme tady pobrali, máme nakoupíno, už se nám ani nic nevejde do košíku. Samozřejmě všechny tyhle supláče najdete u nás na e-shopu a už nezbývá nic jiného, než se rozloučit, lajkujte, komentujte, no a uvidíme se zase příště. U dalšího videa, mějte se, čau. Čau. Nějakým nedopatřením jsme zabloudili z jihu do Olomouce. Ahoj, jsme tady v Nutrendworldu v Olomouci a... Ahoj. Ahoj, Tome. Ahoj. Čau bez lidi. Ahoj. Víte vás, vítáme vás. Já musím říct. Ty vole, tak ještě teď, vole. Čau bez lidi, zdravím vás. Ahoj. Tak co mám říct, vole? Počkej, zdravím vás. Čau bez lidi, zdravím vás z Nutrendworldu, kam jsme jeli přes celou republiku. Jsme tady s Radimem a dneska... Čau bez lidi, zdravím vás tady z Olomouce, z Nutrendworldu a dneska se tady podíváme na všechno možný i nemožný. To obrovský komplex, jeli jsme přes celou republiku, jsme tady zase s Radimem. Čau, ne? Já už jsem je zdravil.